Silvestr. Silvestr, tak... No tak prosím. Dorozumění. Ať to máme za sebou. No tak občanky, pánové. Občanky. Ale to je ta známá herečka, ta... Promiňte, mohu nějak pomoct? Pokračujte. Občanky. Vy je znáte, paní Damiánová? Jsou to mi studenti, Petr Slámá, Tomáš Devátý. Stalo se něco? Vaříte úřední výkon, pokračujte. No. Promiňte, já je znám už čtvrtý rok jako mimořádně slušného. No. Není to nějaké nedorozumění? Pokračujte. Ale no tak jsou. Soudruzi, je Silvestr. Prostě mi nadávali, tady jsou druh kolega, to taky slyšel. No, tak... Není o čem. Můžete mi to vysvětlit? No, on chtěl vědět, co to nesem. No, na to má orgán právo a nikdo ho nesmí urážet. A co jste mu řekli, Tomáši? Nic pro tvůj zobák, Monteku, jsme mu řekli. Ano, přesně to. To nebyla urážka, to byl citát. Zkoušme právě Romeo a Julii a dva kapulety nesoucí víno provokuje nepřátelský rok. Jakou provokaci máte na mysli? Ale no tak je to hra. Já přece vím, že je to hra. No tak když se vám přesto omluví, můžete to považovat za hřích. Za pár hodin je nový rok, my jsme všichni šťastní. No tak, vládem. My se omlouváme. No, my se omlouváme oba. No prosím, oba se omlouvajte. Tak to je vaše, prosím. Díky. Tak prosím, vaše. Všechno nejlepší, paní Damiánová. I vám. Oběma. Pro tě. Ale my jsme ve službě. Moment. Nemyslíš vás? A když mi to vnitří, ale... Vám je v těch pozici. Ale... Pomeranče, to povím. Dobrou noc. Dobrou noc.